Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Radžníše Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné a odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Taky šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až, když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost.
teď se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho ani bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajnishpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Milé rybky, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já si tady zamíchám karty a uvidíme, co vám budou chtít povědět. Tentokrát se mi ty karty dostávají ven jinak než obvykle, ale to vůbec nevadí. Asi chtějí víc svobody. Jako my všichni, že? Tak. Musím říct, že už vodnáři měli tu bránu do tmy a v podobě světa, a kdy procházíme vlastně pomyslnou bránu ve svém výkladu, stejně jako vy máte uprostřed. Takže vás se to týká poměrně dost. Cítím tady dvě linie. Jedna, která vede jako ke strachu a k, řekněme, k otřesům. Jedna, která vede k radosti. A jedna, která je takovou pomyslným kompromisem, jo, kde vlastně člověk ani nehodnotí, jaké to je, spíš se z toho potřebuje zpamatovat, spíš se toho potřebuje prospat. Chodí mi tady rozchod přátel. Jsou tady dva muži. Máme tady krále mincí a krále holí. Samozřejmě je to obecný výklad, takže se může jednat o dvě ženy, nebo o muže a o ženu.
Nicméně v tom základu ty karty hovoří o dvou mužích, jejichž cesty se rozchází. A teď mi chodí třeba váš manžel nebo váš přítel. Prochází velmi těžkým obdobím, kdy se rozchází jeho cesty s přítelem, s kamarádem. A možná, že to tak nevidíte jako tak hrozné nebo tak zatěžující, ale je vidět, že to je zásadní životní změna pro oba ty muže. Zřejmě tady dochází k rozdílu, k rozdílným vizím. Každý z nich má jinou vizi pro svůj život. Ten jeden chce víc dobrodružství a bez nějaké odpovědnosti. Ten druhý se chce právě zbavit nějakých stresů. A taky to vypadá, že má mnohem méně času na to, aby mohl prožívat ta dobrodružství s tím mužem. Ty karty nehledají vinu, jenom poukazují, že ta jedna cesta tady je nebezpečná. Skutečně, že ta rozhodnutí, která dělá král holý, ten, který je víc zaměřený na práci než na zisky, tak je vidět, že tratí. Přichází o víc, než se zprvu zdá. A důsledky mohou přijít třeba až za 16 měsíců. Jo, ne tak brzo. A pak si může vzpomenout na to, co říkal ten král mincí. Já jsem ti říkal, že přijdeš o peníze. Já jsem ti říkal, že přijdeš o zázemí. Skoro to také vypadá, že je to obránce vašeho vztahu. Co když tento král mincí zvažuje, že vás opustí? Možná byste nečekali, kolik úsilí někdo vložil do toho, aby zachránil váš vztah. A přesto tenhle ten muž jde dál a prochází tou branou a jde si za svým. Možná se konejší tím, že má nějaké zálohy, nebo že má svůj rodný dům, nebo že mu něco zůstane. A v každém případě jeho vidina je chiméra. Ještě mi chodí, že vlastně tam, kam on půjde, odtamtud nebude návratu. Jo, pokud on zvolí skutečně to dobrodružství, pokud on přehlédne jako náznaky varování, pak už se nevrátí. Nebude mít šanci, nebude mít příležitost. Okolnosti budou takového, že ho zamknou v té pomyslné věži, která se začne otřásat, která se začne bortit a on nebude mít možnost vyskočit, zachránit se. On prostě projde velmi bolestivým životním obdobím. A byť produchovnělým, jakože ta zkušenost není k zahození. A jemu vlastně bonusem pro něj je že tím získá duchovně mnohem víc pochopí a mnohem víc pochopí na úrovni duše než hlavou. Mnohem víc soucitu se v něm probudí, mnohem víc odvahy, mnohem víc pravdy, mnohem víc, že by se neměl bát vydat touhle cestou. Vy tam můžete mít, že ho chcete zachránit, stejně jako to má ten jeho přítel. Ale zřejmě by to nebyla jeho cesta. Nebylo by to jeho rozhodnutí. Nenásledoval by vizi svého srdce. I když je velmi odvážná a nebezpečná, jeho pohled je, že by uvíznul na mělčině. A vlastně by se nedostal nikdy do té hloubky. Jo, asi by se něco u něj odčistilo. Jo, asi by získal nějakou duchovní
odměnu, ale rozhodně ne takhle výživnou a tak povzbuzující. I když sám za sebe, o něj taky mám strach. Takže jo. Tak, chodíme vytáhnout kartu zlatého kartopádu. Skoro mi přijde, že to je rada pro toho krále mincí tady. Hvězdy vnímají tvou blahosklonost. Mají radost, když se ti daří, dokonce i z každého tvého kroku. Hvězdy tě mají rády a žehnají tvé cestě. A chodíme to skutečně víc k tomu krále mincí. Nevím, s kým jste se ztotožnili víc. Mně přijde, jako kdyby tato karta byla vaší osobní v tomhle výkladu, s tím, že je postavená vzhůru nohama, tedy nejste v souladu s tím, co se tady děje, jak kde někdo svojí cestou. A ty hvězdy vnímají vaši blahosklonost a mají radost, když se vám daří dokonce z každého vašeho kroku. Takže i když to je také pro vás bolestivé, tenhle rozchod, tak tu podporu těch hvězd máte. Blahosklonost je, že přestanete vnímat tu cestu toho druhého člověka jako špatnou a jako velmi špatnou volbu, ale že mu to vlastně odpustíte a že to celé propustíte, že to přestanete vlastně hodnotit. Že to, co vy vnímáte jako radost, tak je pro něj záhuba. To, co on vnímá jako radost, je pro vás záhuba. Takže tato karta potom představuje propustnost těch dvou světů. Jo? Vidíte, jak ten strom pouští tu manu, ta mana prochází tou zemí a vytéká na druhé straně. Nechte to všechno, ať se to teď ovlivňuje, a nechte to, ať se to propouští, ať jeho moudrost teče k vám a vaše k němu, a nelpěte na tom, jak to bylo, a to je vše. Tak jo, já se budu těšit příště. Pa, pa.